Nejdůležitější je, že v 7 soutěžích jsme dostali 90 návrhů. Představte si, kdybychom měli 7 projektů, tak to bude dělat 7 projektantů. Tohle je několika násob, že se sešlo mnohem víc nápadů a mnohem víc řešení. Je to velice efektivní věc, jak najít nejlepší řešení pro problémy města Brna. Připravujeme velké množství soutěží. Připravujeme především soutěž na podobu hlavního nádraží a na průjezd R43 přes městskou část Brno-Bystřice. V pátek jsme byli na ministerstvu dopravy a dohodli jsme se nejenom na soutěži na architektonickou podobu hlavního nádraží, ale i na spolupráci na podobě dopravních terminálů v Černovicích a v Židenicích.